Ahoj, já vás vítám u mýho nového videa u knižního nášupu za měsíc duben. Tentokrát to, myslím si, bude docela rychlý. Nebude tady žádný unboxing, protože už není co unboxingovat. Už jsem si balíček vybrala, teda rozbalila, jak jsem byla nedočkavá. Ale jdeme na ty knížky, protože jsou tady fakt docela takový jednak nějaký opravdu výprodejový knížky, které úplně nejsou jako must have do mý knihovny, ale pak jsou tady teda doopravdický pecky, který jsem se moc těšila a u kterých jsem měla pocit, že nepřežiju, když už nebudu mít ve své knihovně a jednu z nich mám dokonce už přečtenou, takže jdeme na to. Začneme asi knížkama, který bych zaškatulkovala do takového toho hororu nebo mysteriózna minimálně. A jako první tady mám Kill Creek knížku, která je docela dobře hodnocená na databázi knih, ale já jsem si zatím neprojížděla žádný komentáře, vlastně u skoro žádných těch knížek tady, protože už se mi mnohokrát stalo, že se mi to vyspoilerovalo a tak. Jediný, co vím, že tady by měl hrát svoji roli strašidelný barák, nebo spíš strašidelný sídlo, který si myslím, že je proslulé známý tím, že v něm právě straší nebo je nějaký zlo. A myslím si, že se tam na to konto vydají, a teď nevím kolik lidiček, asi tady 4 slavní hororoví spisovatele, tady právě stráví noc v tom nejproslulejším domě na světě, no a asi zřejmě tam dojde teda k nějakým paranormálním jevům a takhle. Může někdo říct, že to je ohraný téma, ale já bych tohle téma mohla číst a koukat na horory na tisíckrát, na tisíc různých variant a podob, takže jako já se na tohle těším fakt hodně. A něco podobného jsem si vybrala ještě, co se týče knížky Dům plný temnoty, protože zase má podobně, velmi podobný námět, i když tady teda nepůjde o proslulé strašidelný dům, který by sloužil jakási turistická atrakce pro opravdový nadšence a hororový spisovatele, ale myslím si, že tady to bude klasický teda rodinný dům, kde se nastěhuje rodina, která teda bude chtít samozřejmě spořádaně a klidně bydlet, no a zase nějaký temný a strašidelný síly jim to nedovolí. Tahle knížka, myslím si, na databázi je taky v červených číslech, jakože má 80% a víc, ale upřímně taky jsem si zatím nic k tomu víc moc nečetla, nicméně těším se na ní moc. No a do třetí se všeho dobrého, co se týče strašidelných domů, a už tady lovím třetí knížku, nemohla by chybět samozřejmě Darcy Coates a její nová Záhada domu Merwicku, tak tady je to naprosto jednoznačný. Tady tentokrát má páchat zlo, anebo jenom strašit, to ještě nevím úplně. Jedna teda stará, šílená původní obyvatelka domu, vedle kterého, kde teda straší a vedle kterého bydlí, myslím si, naše hlavní asi hrdinka. No a na to se teda taky těším zase. Nečetla jsem si zatím žádný komentáře, žádný hodnocení, ani pořádně anotaci. Já už si teď u knížek celkově nečtu anotace, protože to tady k tomu se za chvilku dostanu. Ne, že by, jako ještě pochopím, když třeba někomu prostě ujede spoiler třeba v komentářích, nebo ve videích, nebo někde, jako při nějaký recenzi, ok, ale jakože to i napíšou do anotace, kde třeba, dobře, nevyspoilerujou vám tam vlastně tu finální linku, nebo to finální vyvrcholení, ale kolikrát vám tam prostě vyspoilerujou nějaký dílčí třeba zvraty, které se normálně udějou až třeba v půlce knížky, jo? No a když jsem na to takhle navázala, tak já vám hned ukážu třeba, který knížky se to týká. Podle mě jsou to i Zlatíčka třeba, jo? Myslím si, že v té anotaci, jo, už to tady vidím, že tam je doopravdy prozrazený takovej jeden fakt zvrat, který se opravdu uděje až v půlce knížky. Tahle knížka má 330 stránek a tenhle ten zvrat se tam uděje někde na 150. stránce. Takže doporučuji nečíst anotaci, jestli jste náhodou ještě teda nečetli ke Zlatíčkům. Je to knížka, která taky teď obletěla Instagram. Já jsem ji poprvé viděla v knihánkově u Irčí maminky, která z ní nebyla úplně nejnadšenější, tak jsem říkala OK, asi to nechám teda být, ale pak jsem viděla, myslím si, u Janičky recenzi na YouTube a pak jsem viděla ještě u paní Dani Goliášovi a řekla jsem si, já jsem se do té knížky nakonec úplně zamilovala, nejdřív se mi nelíbila moc obálka, ale pak jsem prostě nějak mě ta knížka přitáhla. Když jsem slyšela, že to má být vlastně takový thriller, můžeme říct, psychologický možná thriller, a s takovou mysteriózní linkou, kdy vlastně hlavní hrdince, která porodí dvojčata, tak ještě v porodnici skoro unese jedna hrozná ženská prostě ty její dvojčata, tak a ona potom samozřejmě se o ně bojí a
Ještě je to inspirovaný prostě nějakýma tajuplnýma a mysteriózníma pohádkama, strašidelnýma. No tak jsem si říkala, to je něco přesně pro mě. No já už tu knížku mám teda přečtenou, takže určitě, když budete koukat na moje přečteno za měsíc už duben, to je hrozně, jak to letí, tak se dozvíte teda moje přesné pocity a názory z ní, anebo můžete kouknout na Instagram a tam už mám teda o ní příspěvek, jak se mi právě líbila a tak. Nicméně, pokud vás prostě zaujmou, podle mě, tyhle ty, ani bych neřekla, že to je thriller, spíš takovej jako napínavej, román s mysteriózní linkou, bych skoro řekla, ale no, thriller, dejme tomu. Tak pokud vás prostě něco takového zajímá, tak do toho jděte, ale tu anotaci doporučuji fakt nečíst, protože tady prostě vám to vyspoileruje zvrat, který je až na té 150. stránce. No a víc teda ty knížce se teď okecávat nebudu, buď koukněte na Instagram, anebo na přečteno, teda za duben. Jako další knížku, a tady přímo vím, jako jak ji klasifikovat, protože tady napsáno, že to je mysteriózní příběh z prvky thrilleru, takže mysteriózní román z prvky thrilleru, jsou to Dcery jezera. A zase, nepročítala jsem nijak zvlášť moc anotaci, jenom co vím, že by to teda mělo jít o nějaký asi snad zase strašidelný prostě barák, který je teda u jezera a možná se tam bude prostě zjevovat nebo strašit nějaký duch nebo tak. Podle mě se tam zase nastihuje prostě rodina a ano, ono je tam totiž objeveno tělo zavražděné ženy a nemluvněte, jasně. A ta žena, která se tam nastihuje, tak už tu ženu zavražděnou viděla ve svých snech. No, takže na to se hodně těším. Tak a jako poslední z hororu, tak tady mám božskou hru. Není to teda duchařina, teď výjimečně. Teď mám hodně jakoby těch duchařin a demonologařin. No, nevím, prostě víte čeho. Jako jsem si na to stěžovala v nějakých svých, už je to možná nějak pár měsíců zpátky, že moc duchařiny nevychází a že bych chtěla víc takových těch strašidelných baráků a tak. A jak je vidět, tak se mi to celkem splnilo. A tohle to by měla být vyvražďovačka. A na to si taky stěžuju, že těch taky není moc. A vidíte, mám ji ještě zabalenou takhle ve slídě. Tyhle ty knížky, teda všechny, co jsem vám tady skoro ukazovala, kromě těch zlatíček, tak byly z knihy Dobrovský, kde teda jsou úžasný slevy. Myslím si, že je tam mají pořád jejich jarní výprodeje, takže ty knížky se daly sehnat od 200 do 250 korun i tyhle ty novinky, což si myslím, že je super. Tohle ta božská hra je zase od nakladatelství Phobos a tady je Vyhraj nebo zemři. Má to být prostě podle mě něco na způsob co, že tady zase budeme mít prostě partičku lidí, kteří nic netušící se zúčastní jakýsi hry klasický, podle mě, kdyby jako nečekali, že vlastně tu hru bude organizovat nějaký šílenec, ale asi to tak zřejmě bude, jestli jsem to dobře pochopila, doufám, že nebudu zklamaná. A zvrtne se to a prostě měla by z toho být přesně, jak tady píšou, Vyhraj nebo zemře, prostě nějaká jakoby survival vyvražďovačka, dá se to takhle spojit. No něco podle mě jako na způsob so, takže na to se teda těším fakt hodně, doufám, že takových knížek taky bude vycházet víc a víc. No a potom tady mám ještě teda poslední takovou tajemnou nebo knížku z žánru napětí a to je asi psychotriller zřejmě, Kruh od nakladatelství Kato, který jsem si moc oblíbila, sice jsem ještě nečetla ani jednu knížku, ale moc se mi líbí jejich obálky, jejich anotace těch knížek. Já jsem si vyhlídla minulý rok, podle mě měla vycházet před Vánocema Zemřu o Vánocích od nakladatelství Kato, která mě neskutečně zaujala anotací a pak to tak jako úplně zmizla, jsem na ní zapomněla. A pak před Vánocema jsem si na ní právě vzpomněla, už jsem ji nikdy nemohla dohledat. A teď jsem koukala, že už teda zase zpátky asi na databázi knih ji tam začlenili, ale má vyjít až v září vlastně tohohle roku. Tak jsem si aspoň zatím koupila Kruh a ještě mám určitě zálusk na nějaký knížky od nakladatelství Kato. Zatím na ně slyším jenom samou chválu a Kruh by měla být zase skvělý takový psychotriller. Ty knížky jsou takový hezky hranatý, teda to se mi docela fakt líbí a mě tahle ta obálka připomíná Hrášky a já nevím, já mám tu vzpomínku s touhle obálkou spojenou s mým dětstvím, vůbec nevím proč, prostě jako kdyby to byla nějaká mísa plná hrášků, ale líbí se mi moc a jsem na to taky moc zvědavá a taky co nejdřív ji u mě můžete očekávat, protože se na ní taky plánuju co nejdřív vrhnout. Tak a dáme si na odlehčení pár oddechovek a já tady mám takhle z výprodeje z knihy Dobrovský
královské překvapení, což je doopravdy taková oddechovka. Je to už druhý díl z triologie. Já už tady mám takhle princeznu k pronajmutí a je to doopravdy taková sladká oddechovka pro všechny, kdo mají rádení k princezně a podobný. To znamená, v té jedničce jde o to, že si myslím, že nějaká princezna si vymění v podstatě život nebo život, tu roli, a teď nechci kecat, vlastně se studentkou, která zase prostě si to chce vyzkoušet, že jo, a myslí si, jak asi ta princezna nemá skvělý život a samozřejmě, že nic nemusí být tak růžový, jak vypadá. Určitě to se bude prostě doprovázeno spousty trapasů a zábavných historek, možná i nějaká ta romantika, tak každopádně ta knížka stála asi 29 korun, takže jsem si ji vzala i ten druhý díl teda. A myslím, že ten třetí díl se klasicky ještě dá normálně sehnat, takže v pohodě. Potom jsem si tam koupila, nebo spíš dokoupila, sérii Prokletý princezny. Tohle je vlastně čtvrtý díl a tohle pátý díl. Ta původní trilogie je v podstatě by měla být asi uzavřená. A tyhle ty dva díly jsou potom o jiný postavě, ale jako v podstatě taky navazujou na tu sérii. A já už mám teda pochopitelně i ty první tři díly, takže jsem ráda, že mám vlastně celou tu sérii teďko už nakoupenou, takhle to vypadá. A právě to Prohnilé království a Padlý dědic, ty poslední dva díly, ty tam byly asi na knihy Dobrovský po 75 korunách, za 75 korun nebo 79 korun stály. Takže jsem si říkala, že si je vezmu, abych tu sérii měla kompletní, kdyby náhodou pak už nešli dokoupit, ale myslím si, že zatím taky se dají dokoupit jako všechny ty díly série. A jenom kdyby to někoho zajímalo, já už vlastně tu Papírovou princeznu mám přečtenou a i ten druhý díl Prokletýho prince a chystám se na Palác lží. Ona ta dvojka skončila tak, že bych jako co nejrychleji chtěla číst tu trojku, nicméně už je to vlastně rok nebo možná dva roky, co jsem ten druhý díl četla, jo, ale je to taková romantika, fakt taková docela dost dobrá, jo, protože odehrává se to vlastně v paláci, doslova v paláci takových zbohatlíků, nebo zbohatlíků rodiny, prostě bohatý, která má čtyři syny, tuším, který jsou samozřejmě zvyklí na to, že jsou fakt pěkný a sexy, holky je obletujou a navíc jsou bohatý, takže hezký prostě prostředí, americká škola prostě, a teďko se tam dostane teda k ním holka, která, o kterou se má jakoby starat, která prostě přišla o svoji rodinu a která právě naopak úplně z bohatých poměrů nepochází, naopak, a je tam takový hezký ten kontrast a taková ta love-hate, prostě milostná linka, romantická linka, a je to fajn, já tu sérii mám ráda, takže jsem si dokoupila právě i takhle ty poslední dva díly. A potom jsem si koupila ještě takovou, no, možná to tady taky ukážu, za asi 29 korun bombastický večírek od Sue Limp a Lá dívka 16. Já se nijak netajím tím, že i když už mi dávno není náct, tak stejně prostě se ráda pustím i do dětských knížek nebo do knížek pro 10letý holky, 12letý holky, jo, a já jsem právě od Sue Limp a Lá dívka, myslím, že bylo 14, 15 a 16, tak už nějaký knížky i mám a vždycky se mi to četlo hrozně fajn, připomíná, je to taková fakt oddechovka, já jsem to vždycky četla prostě okolo těch 15 na dovolený a už tehdy mi to přišlo takový jako spíš pro děti, ale to vůbec nevadí, právě že si u toho krásně odpočinete, a mě paní Limp připomíná trošku Jacqueline Wilsonovou, kterou mám taky ráda, protože Jacqueline Wilsonová taky psala i nejenom jako pro děti třeba 10 až 12, ale i právě takový, myslím, že to byla, no, čtyřdílná série tetralogie, z který už jsem jednu knížku teďko četla, uvidíte ji v dobrovým přečtenu, a ta byla právě pro 15-letý, byla tam i se tam řešila jako milostná linka, a to mi přijde takový podobný styl psaní, je to čtivý, je to odechovka, takže za 29 korun jsem si ji vzala. Potom tady mám další ukončení série a koupila jsem si konečně Bílou past. Tohle je teda Young Adult detektivka. A zase je to ukončení teda série, tady mám takhle na ukázku, jak vypadají, ty obálky jsou úžasný. Takhle vypadá samozřejmě první díl Křiváci, už jsem o něm mluvila, potom Němý viník a Bílá past. Takže ty obálky jsou krásný, já myslím, že v knihovně to bude vypadat božsky. A
Je to teda Young Adult detektivka, ty první dva díly už jste mohli vidět u mě v přečtenu, já se nemůžu dočkat, jak dopadne ten třetí díl. Je vidět, že je ze všech těch dílů nejtenčí, takže jsem zvědavá na to odhalení, je to takový pomalejší, ale je to odechovka a jako za mě úplně super série, jsem ráda, že jí mám takhle celou a ty obálky jsou fakt úžasné, teda ty jsou fakt krásný. Potom se můžeme přesunout k fantasy a to tady mám, koupila jsem si zase za 29 korun. Třetí díl zase opět z letopisy rodu Shannara. Mám tady Shannarovu píseň Přání a zase, já mám prostě ty první dva díly, taky vám je tady můžu ukázat. První díl je Shannarův meč, takhle to vypadá. Druhý díl jsou Shannarovy elfíny a právě teda třetí díl je ta Shannarova píseň Přání. Takže už mám takhle zase celou teda tu trilogii, ale on už vyšel i čtvrtý díl. A v podstatě já jsem je koupila jenom, nebo ne jenom proto, že byly vždycky ve slevě od Omegy, teda právě myslím si, že jsem kupovala asi ten první díl za nějakých 59 korun, tenhle ten třetí ten byl teda za nějakých těch 29 korun, takže zadarmo. Ale já jsem chtěla mít i v knihovně nějakou opravdu takovou tu hutnou hard fantasy, kde je takovou tu poctivou klasiku, je při to přirovnáváno k Pánu prstenu, kde se to opravdu hemží prostě elfama, historií toho světa, bitvama a já nevím čím vším možným. Když na to budu mít někdy chuť, tak se do toho moc ráda pustím. Akorát na tom spotřebuju čas, protože mě tyhle ty i z Young Adult fantasy prostě mám občas, ne že problém, ale musím se na to fakt víc koncentrovat, čte se to pochopitelně, nebo není to možná pro někoho pochopitelný, ale mně se to čte o trochu hůř než samozřejmě nějaký psychotriller nebo něco, protože opravdu já mám občas problém s koncentrací, musím se hodně soustředit, abych si hezky vykreslila ten svět, abych si třeba propojila různé linky nebo i třeba ty historické události a pochopila prostě ten svět i s jeho dějinama a tak. Takže musím na to mít víc času, každopádně na tohle se těším a jsem teda taky zvědavá. No a potom jsem si koupila, to už teda nebylo ve slevě, ale já jsem si ještě kupovala nějaké knížky z Luxoru, jako i bez slevy a koupila jsem si tu Grishu, protože teďko dočítám 6 vran. A i když na Grishu nejsou moc dobrý ty ohlasy, jako většinou lidi říkají o tomhle, že to je takový jednoduchý, předvídatelný, naivní, jo, opravdu takový to young adult, prostě klišé, spíš průměr, ne, že by to zase bylo extra špatný, ale nic moc, ale já se na to těším, protože 6 vran a prohnilý město teď dočítám samozřejmě a je to takový, je to psané docela těžkopádně, na jednu stranu se to čte dobře, ale přeci jenom jako i zorientovat se v tom světě a tak, nebylo to takový problém, ale přeci jenom tady na to se těším, že to doopravdy bude, už jednak ten svět trošku znám a má to i docela velký písmenka a myslím si, že to prostě bude frčet a já se na to moc těším. Sice myslím si, že v Prohnilém městu si trochu vyspoilerujete podle mě asi celou tu trilogii Grisha, jako, nebo no podle mě jo teda, jestli to nebude, no ale jo, jako to nejdůležitější, teď jsem asi v půlce knížky a myslím, že jsem si to vyspoilerovala, ale nevadí mi to. Já jsem se trochu bála toho paperbacku, ale musím říct, že je úplně krásná ta knížka a až vyjde teda celá ta trilogie, doufám, že vyjde celá v tom paperbacku, druhý díl už má vycházet teď někdy od fragmentu, tuším, tak potom bych se koukla asi i na ten seriál na Netflixu, kde by teda, co jsem pochopila, měl být propojený právě svět z Grisha a 6 vran, ale jako já na seriály a na filmy moc nekoukám, já na to nemám čas, takže uvidím ještě, no, protože většinou jsem pak zklamaná, že pořád jako ta moje představivost, asi vždycky jsem s ní spokojenější, i když ho někdy nadávám, že než potom jakoby to filmový třeba zpracování. Ale uvidím, každopádně na Grishu se těším hodně a pustím se do ní, až dočtu teda Prohnilý město. No a pak jsem si koupila ještě na knihy Dobrovský za 29 korun první díl vlastně trilogie Kroniky kaninu, tohleto je Mrazivý oheň, je to zase Young Adult Fantasy, která se bude odehrávat předpokládám v zimním městě. Asi klasika, prostě budou tady nějaké království, bude se bojovat, budou tady zrady a budou tady samozřejmě nějaké vztahy, myslím si, že asi nějaký milostný trůhelník. Oni říkají, že tohleto je opravdu taková taky zase spíš průměr, zase taková ta naivní, klišoidní Young Adultovka, ale já se na to těším právě, protože to bude taková odechovka a
jako já jsem ráda, že tu knížku mám. Ty díly, co jsem koukala, ten druhý a třetí, mají jednak krásné obálky, takže myslím, že pokud se mi tohleto bude aspoň trochu líbit, tak si je určitě dokoupím, dá si je klasicky pořád dokoupit, takže ten první díl můžete vyzkoušet za 29 korun, když vám nebude sednout, tak se jako zas tak nic moc nestane, ale mně se hrozně líbí i ta obálka a myslím, že se mi prostě jako bude líbit i ten příběh. No a pak jsem si koupila ještě za 59 korun Postavu ve stínu, což je teda knížka pro děti. Já už jsem ale ukazovala určitě v nějakým přečtenu takhle Čarodějovy hodiny. Čarový dějovy hodiny, ono to má teda krásné obálky, ty knížčičky jsou tenonky, jo, ale oni se četli na to, že to je knížka pro děti, mě docela obtížně tím, že tam bylo spousta, byl to takový šroubovaný jazyk, protože autor to psal už je to nějaký pátek zpátky a hlavně jako některý ty, to nebyla kapitola, kde by nebylo nějaký prostě slovo, který jsem nevěděla vůbec, co znamená, takže jako se tím každopádně obohatíte a na Čarodějovy hodiny už i byl sfilmovaný film, kde hrajou teda i moji oblíbení herci, je super ten film, taková fantasy, pohádkovo, komediální, hororovo, fantasy, nevím co, ale je to fakt taková super oddechovka rodina a Postava ve stínu je teda kdyby druhý díl. I když myslím si, že tady je vyfocený ten samý herec, co je vlastně v těch Čarodějových hodinách, jako, ale nevím, jestli byla teda sfilmovaná i ta dvojka, myslím si, že ne. No možná se mýlim a tady by zase mělo jít o to, že tohle by mělo jít zase víc do hororu, protože vlastně toho hlavního hrdinu dětského Levise, tak by měl posednout něco jako démon a tak, jo. Takže je to pro děti, ale já se na to těším a vždycky, když potřebuju se rozjet s fantazy, tak si beru takovýhle ty dětský spíš knižtičky a jako těším se na to, no. A já mám ráda právě takovou tu tematiku těch že jsou třeba dětští i hrdinové a mají vždycky třeba začnou vidět duchy nebo se dostane jich do jejich duše nějaký démon a tak. Takže tam se mi hrozně líbila knížka Kůže plná stínu. Já jsem pro ní rychle skočila ještě do knihovny, protože to je zase takový podobný motiv a ta knížka, která je stála fakt za to a mají teďko za 99 korun právě taky ve slevě na knihy Dobrovský, tak jsem si říkala, že ji tady ukážu. A pak tam mají ještě něco jako Příběhy strašlivého Píryho, já teď nevím, ale to je taky něco podobného na ten styl. Já jsem si ji nakonec nekoupila, ale do budoucna asi taky koupím a potom ještě něco podobného je v knížce Medvěd a Slavík, jo, tenhle ten motiv. Takže jako pokud se vám něco takového líbí, tak určitě minimálně Kůži stínu doporučuji a mají teda za 99 korun právě taky na knihy Dobrovský. No a dostáváme se k posledním třem knížkám, ty jsou teda se soudku vědomího seberozvoje nebo duchovního seberozvoje, jak chcete. A začnu knížkou, vlastně čtyři, tady budou mít čtyři věci. Knížkou Bezpodmínečná láska, je to od Eugeniky, od Paula Ferriniho, který tam má spoustu knížek a s různýma tématama, takže jako pokud mi bude sednout jeho styl, tak si určitě ještě nějaký od něj koupím a tohle je teda Bezpodmínečná láska a protože mám pořád ještě k tomuhle tématu nějaký otázky, i když jsem sama natáčela vlastně video na téma láska a vztahy z takového toho vědomího úhlu pohledu, kde samozřejmě Bezpodmínečná láska hraje svoji roli, můžete se na něj klidně podívat, bylo to v rámci lednového přečtena. Tak, ještě nějaké otázky mám a říkala jsem si, že třeba tady v té úzké knižtice bych nějaké odpovědi mohla najít. Přečtu vám tady, co je napsáno na té obálce, protože mi to přijde fakt jako hezký a koho tohle zaujme, tak to je vlastně koncept té Bezpodmínečné lásky, jo. Tak, a je to, že ten, kdo miluje sám sebe, se nebojí být sám, protože být sám je příležitost milovat se a přijímat se ještě hlouběji. Jestliže ho pak odmítne člověk, kterého miluje, bude se snad cítit bezcenný? Bude se litovat a uzavře se před světem? Nebo se pokusí rychle najít si náhradu? Ani jedno. Bude prostě pokračovat v šíření své lásky. Tak, takže to je krásný, akorát teda tady jediný jakoby úskalí, který podle mě může být, že takový to miluje sám sebe a ta sebeláska a tak jako jeden čas toho byl taky plný internet a vyrojilo se prostě plno jakoby odborníků na sebelásku a tak, ale tam zase, jako já si myslím, že to bude v tom smyslu, že vy se vlastně spojíte s tím vaším vnitřním já, jo, což třeba krásně je vysvětleno v knižce, a teď si musím vzpomenout od Abraham Hicks, Klíč ke všem vztahům se to jmenovalo, taky jsem ji právě ukazovala v tom videjku z toho ledna.
Ale uvidím, jak to bude vysvětlený tady. Každopádně jako nějaké otázky ještě mám, tak jsem říkala, že ji zkusím a pokud se mi bude líbit autor, tak určitě od něj ještě nějaké knížky koupím, protože od té Eugeniky toho tam vycházelo od něj hodně. A potom jsem si rozšířila zase sbírku od mýho oblíbeného doktora Davida Hawkinse. Je pravda, že říkám mýho oblíbeného autora, já jsem ještě nečetla žádnou jeho knížku. Jo? Mám už vlastně Moc versus síla, Pravda versus nepravda a potom Takhle vševidoucí já. Teď jsem si koupila Já, realita a subjektivita. A ty knížky jsou prostě krásné, i když to jsou paperbacky, tak mají takovou... vypadají moc hezky a hlavně jako mají takovou fakt i pevnou tu obálku a jako jsou krásný, no potom ještě určitě si chci dokoupit Vzestup po úrovních vědomí a ta čtvrtá ještě, která mi bude chybět od autora, tak je Pravda versus nepravda, já to jsem vlastně říkala, že už ji mám, no tak ono to bude trochu jinak, jo já už vím, já Pravda versus nepravda je ta poslední a úspěch je pro vás, už mám, ale to je úplně jedno, prostě je to tahle jak kdyby série a co jsem do toho nakukovala, tak je to úplně úžasný, je to vlastně formou otázek a rozhovorů a samozřejmě různých témat, co se týče právě přejítí na cestu prostě vědomýho způsobu žití, můžeme říct. Takže na to se těším taky moc a taky se těším, až budu mít potom dokoupený i ty další knížky, abych to mohla mít takhle celý v knihovně v sérii. No a potom jsem si koupila knížku, která byla pro mě úplným šokem, ale v tom pozitivním slova smyslu, protože jestli jste koukali na moji knižní loterii za měsíc, nebo na měsíc duben, jako co teď bych jako by měla číst, a kde je taky teda mimo jiné knížka The Secret od Rhonda Byrne, tak já ještě o téhle knížce budu samozřejmě mluvit potom v přečtenu za duben, ale jako The Secret je za mě skvělá knížka, já opravdu, jako mě, já mám ráda paní Byrne a už mě hodněkrát pomohla s její knížkama, jenom prostě skrz jakoby některý lidi, který třeba úplně nepochopili tu knížku, což nemusí být chyba těch lidí, tak je ta knížka nebo i paní autorka nebo ty autoři prostě považována spíš jakoby, je to jako spíš považováno s nějakým marketingem, dejme tomu tak, a tak je to špatně chápáno skrz i třeba ten zákon přitažlivosti. Určitě zase vyrojilo se jeden čas strašně moc i videí na YouTube nebo zase různých prostě názorů, jako jak by to mělo fungovat a tak. A třeba Abraham se k tomuhle z tomu vyjadřuje tak, že právě ta knížka je OK, ta myšlenka je v pořádku, akorát je dobře, že se to jmenuje tajemství, protože vlastně to největší tajemství, vlastně jak to má fungovat, nebo o co tady jakoby jde v nějakém tom širším kontextu, tak tady vlastně v té knížce není. To znamená, někteří lidé to potom doopravdy můžou brát tak, že jako tajemství je to, že když chci auto, tak se ho budu každý den prostě představovat, jak v něm jezdím před spaním a kreslit si ho na nástěnku přání. A samozřejmě o tom to vůbec není. Jo. Ale mě, jako já se říkám prostě, jestli i tohle to pomůže k někomu jako změnit prostě ten pohled a v podstatě na svět a jako pomůže mu to nějakým způsobem ho prostě přivést i na tu cestu i třeba toho vědomého myšlení, tak proč ne, jo. Já každopádně prostě nemám žádný výtky, The Secret, jsem zvědavá, já jsem ještě teda nečetla a chystám se na to teď, ale jsem zvědavá, co na ní řeknu, až ji dočtu teďko, protože už mám samozřejmě zase jiný znalosti z tohohle soudku, než jsem ji četla třeba před několika lety. A to se dozvíme teda potom v dubnovém přečtenu, ať nezdržuju, jenom jsem chtěla říct, že na mě, prostě když jsem si prohlížela knížky v Luxoru, tak na mě prostě vykouklo toto, Největší tajemství, novinka od Rhondy Byrne a já jsem na to koukala, úplně jsem si říkala, wow, já jsem tak chtěla dlouho, aby prostě paní Byrne zase vydala nějakou knížku. A ta knížka je prostě naprosto krásná. Já jsem si ani nečetla, co k ní paní Byrne psala, ale je mi jasný, že je to největší tajemství, že tam doopravdy bude zmíněna právě ta vědomá linka podle mě, jo, to vědomí, jak si tvoříte vy realitu a tak, bude to podle mě jako v tom vyšším kontextu, je zase na tom lesklým papíře, jsou tady zase krásné ilustrace, je to takový jemnější, čistější, než třeba právě The Secret, podle mě teda aspoň, anebo Moc, ty byly takový jako řvavý, tohle jste opravdu takový, má to je takové to zlatý písmo, je nádherná, ta knížka je to novinka. A jak říkám, asi tady to bude víc jakoby
bude tady víc vysvětlený jako to z toho širšího kontextu, ale nevím, já jsem ještě nečetla, jo. Co mi trochu, ne, že zamrzelo, ale mohla mít stejný formát, protože je o něco větší než ty základní knížky, což je trochu škoda, že pak to bude dělat trochu neplechu v knihovně, ale to nevadí, já jsem i tak moc ráda, že ta knížka vyšla a jako pokud jste třeba četli The Secret nebo moc a ještě to prostě byste potřebovali, jako, že vám to přišlo jako dobrý, ale nebylo to úplně ono, tak zkuste třeba právě Největší tajemství, no. Moc se těším a jsem ráda, jako byl to takový fakt pozitivní šok, že to na mě vykouklo. Já většinou, když mám nějakého oblíbeného autora, tak koukám čas od času, jestli něco třeba nebude vycházet a tak. A tohle z toho opravdu přišlo jako blesk z čistého nebe, jsem to vůbec nečekala, ale na tu knížku jsem extrémně zvědavá. A jako poslední příspěvek, protože to není knížka, i když vlastně taky, tak tady mám karty kouzelné mapy. Nevím, jestli už jsem ukazovala určitě v nějakém videu, ale už je to asi spousta měsíců, no možná i let, no spíš měsíců zpátky, ukazovala tuhle knížku mapy kouzelný, ne, kart, kouzelná mapa. To je knížka, která jeden čas byla ve výprodejích za nějakých asi 70 korun, ale podle mě ji normálně seženete, a ne, když ne takhle ve fyzické formě, tak ji seženete určitě jako e-book. Tu jsem určitě jako zahlídla někde a já jsem si teďko koupila takhle karty kouzelné mapy. O co jde v téhle knižce? Vy se vlastně vydáváte na takovou pouť nebo fantasy cestu, můžeme říct, při který, nebo jejímž cílem je poznat sám sebe, svoji duši, a potkáváte tam jako spoustu prostě imaginárních bytostí, třeba čaroděj vnímavosti, laskavá zahradnice, sběratelka kostí, duchové vašich vnitřních psychických zemí a tak dále a tak dále. A oni vám vlastně pomůžou, jak vy budete putovat tou zemí, tak vám pomůžou, tady píšou, najít poklad skrytý v každé vaší životní zkušenosti. Naučíte se také, jak ve svém nitru skrotit nezbedného skřítka, jenž vás vězní v nefunkčních schématech chování. Takže myslím si, že jako výborná pomůcka v podstatě, pokud se chcete právě vydat na cestu bělýho způsobu života. No a já jsem si teďko k tomu koupila právě i ty karty kouzelné mapy. Dělala jsem si takovou radost, oni stojí teda 400, ale já už jsem po nich pokukovala docela dlouho dávno a pak jsem si koukla na internet, jak vypadají, a jako já, když jsem je viděla, tak jsem byla nadšená. Takhle k tomu dostanete i takovou knižtičku, kde potom máte vysvětleno, co ty karty můžou znamenat. Pochopitelně to je vždycky spíš na vás, jak si to vyložíte vy vlastně do toho kontextu, ve kterém se zrovna nacházíte, co se týče vaší energie. A já se k tomu budu věnovat v nějakých z dalších videích. Asi na to udělám nějaký kratší třeba videjko. Jenom vám chci tady ukázat, jak jsou krásné ty karty. Podívejte, mají takovouhle krásnou zlatou ořízku. A jako ty obrázky, ty jsou naprosto úžasný. Já se mi to teď bude hodně lesknout, jo. Ale takhle jenom nějaký vyberu namátkou. Přijdou mi naprosto nádherný prostě. A možná to teď ani takhle na té kameře tak nevynikne, ale já, když jsem jako je viděla, tak jsem byla naprosto nadšená. Takže teď mě napadlo, že bych mohla udělat takový special videjko, jak ty karty třeba používat a jak je budu používat já. A jsou to vlastně moje druhé karty, jinak já si zase na to nějak extra nepotrpím, to jenom, že tyhle se mi fakt jako extrémně líbily. A mám ještě potom jedny karty Peníze a zákon přitažlivosti od Abraham Hicks a ty používám zase trošku jinak. Tak já na to udělám asi special videjko v rámci nějakého duchovního seberozvoje a tam vám teda řeknu pro ty, koho by to zajímalo, jak je třeba já používám a jak to vlastně funguje a v kontextu právě toho vědomího myšlení. No ale jako musím říct, že jsou fakt nádherný a ta zlatá ořízka je úplně prostě krásná. A no, tak jsem si udělala takovou radost. A to je všechno teda. To je všechno, co jsem nakoupila za měsíc duben a doufám, že se vám video samozřejmě líbilo. Můžete mi dát vědět do komentářů, jestli nějaké knížky, co jste tady dneska viděli, jste už taky zahlídli třeba i v rámci těch úžasných slev na knihy Dobrovský, jestli jste něco koupili, jestli jste něco z toho četli, jak se vám to líbilo. Bez spoilerů, prosím, zajímaly by mě samozřejmě Zlatíčka, nebo respektive váš názor na Zlatíčka, protože jako, ale o tom se když tak pobavíme, až vám řeknu svůj názor v
přečtenou za měsíc duben, anebo už můžete teď kouknout vlastně na Instagram a třeba mi napsat, když tak teda na Instagram, anebo na můj e-mail, ať nespoilerujeme vlastně zbytečně lidem, co to třeba ještě nečetli v komentářích a tak. No a já se s váma tady dneska rozloučím, mějte se krásně, nebo jak chcete a potřebujete, ale doporučuji mít se krásně za každých okolností a my už se uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže pa, pa.